Dobrý den. Minule jsme si výrobky vyrobili a poslali jsme je po dráze do zracích komor. Dneska si ukážeme, kde dochází k vytvrzování výrobků a následně k vyskladnění. Výrobky nám jedou po dráze do elevátoru, do výtahů, kde jsou nastřádány nad sebe. Po nastřádání výrobku v elevátoru nad sebe přijíždí dopravník, který nám dopravuje výrobky i s podložkama do zracích komor. Výrobek si zajel po kolejích do elevátoru, nadzvednutí do transportní pozice, návrat na spodní vozík a po kolejích přetočení nad danou vyzrávací volnou komoru, transport výrobků na dvě šáky, kde výrobky odkládáme a ideálně 24 hodin zrání výrobků. To jsou náležitosti našich betonů, které jsme si už říkali minule. Po vyzrání výrobků se nám dopravník vrací pro podložky. Samozřejmě vše hlídáme počítačem, máme vše pevně stanoveno. Po uplynutí doby zrání náležité probíhá proces vyskladnění. Ten samý dopravník si nám dojede pro podložky odložené v průměru po 24 hodinách. Nabírá podložky a dopravuje nám k tomu samému elevátoru, ale on nám provádí opačnou práci. Podložky nám vyskládá vlastně dolů na dráhu, my říkáme suchá dráha, kde probíhá následný proces vyskladnění a o tom si povíme něco příště.